Kdyby se to tam osvětlili, jak to tam vypadalo v tom depu, jak si mechanici honili ty rusáky tam. To by nás zajímalo. Ještě toto městečko ještě měla. Tak kluci, díky, byli jste borci. A já bych tu znovu přivítal mezi námi Miroslava Halna, zatleskáme mu. Jaroslava Faltu a Antonína Bomerovského. V tomto bloku budou odpovídat na vaše otázky, které se tady na místečku. A když vám zbude ještě trochu času, tak bychom dali mikrofon mezi vás, diváky, abyste mohli položit ještě otázky, kdo v průběhu besedy ještě někoho něco napadlo. Já bych začal otázkama pro všechny. Miroslav Dmitrijan. Jak se vykázali motokrosaři a soutěžáci v Dukle na jednom dvoře? No, tam jsme vykázali úplně perfektně, oni teda vystrkovali nůžky přes zimu, protože tady oni to na ten zátičku šlo, které to byli soutěžáci, že? No a já jsem vždycky říkal, hopkej ty hoši až oskne a vláme, tak jsme jim dali. No, to zajímavý pokopek. To mezi náma a rovná s hodně naučili, no, ke zimě to by uměli tak nejvíkej stačit. Soutěžáci byli vždycky dobrý kluci, dobrá parta, do toho co čtyři poslal, my jsme to měli by byli hrami sami v tý, ale do jiných si zdržili. A jinak do dneška byli vždycky poharáni. Lukáš Benč, vzpomínáte a jak vzpomínáte na motokrosové tratě na Kyjovsku? Ježov, Sobulky a Medovice. No na Ježov. Na Ježov vzpomínám velmi dobrý, protože tam jsme měli soustředení větší Dukla a Olomouc, že s těma Dukliště tam nebyl. Tam to bylo perfektní, tam se tady je vyprasata. Bábiny, co nosili, jak lajnovali hřiště tam, potom přišli s podlou. Tornado ten stál za horizontem a oni ty babičky donesli do vodlíka, tu hliníkovou konek, no a tam bylo plný svařený vína. No a Tornado ten na nás čekal půl hodiny a my jsme byli zmazané jako ty kři. Já tam teďko nebudu zažil, že jsme se chytky dali, tak jsme nezděli. Děkuji závodu, že na tom mám takhle Škobrický dva dní, sobota. Závod neděli nebo práce, nevím, ale to bylo. Vždycky jsme zůstavili do toho měli. No já to měžu, prožil jsem si náklad nějaké těžko, no já to mám před třeba rokama, když jsem viděl nahoře tu dnešní bytovku, co jsme tady něco jako soustředili, tak jsem to pěkně vzpomínám teda, ale dobrá vzpomínka tam byla na Vlastu Válka, já jsem byl jako Kožan, Vlasta Válek, už je střílený, prostě závodník a já jsem dostával díl jako na trati, protože jsem měl jako problém s motorkou a Vlastík šel za mnou dělat tu přední vědice a já, ale zkusil, jak to mě říkám, já to vůbec nerozumím, já jsem Kožan. Není stačí jenom můj názor a takový to. Takže tam vzpomínky na že taky byly dobrý. Pak jsme jezdili v Jerošice, jezdili jsme mistráky v Mikovicích, Klobouky, Jalavský, Karlí. No, takže ty platí to, přes hodně se taky mistrák, jo. Takže teď platí bylo dost,
Vždycky jsme teda používali tu jižní Moravu, jako, když jsme se vrátili z Itálie, tak jako odpolní závody, když jsme si vyměnili a tady jsme se jako vyvážali na tu sezónu. Já bych teď poprosil vás, Jaroslave, a vás bylo nejvíc otázek, kdybyste mohli jednu otázku odpovědět. Petr Kovaja zpětné pro Jaroslava Faltu. To se fakt nenašel nikdo, kdo by to řešil, a to je otázka vztahující se kolenu a k tomu protestu Rusáků a nedořešenému protestu z naší strany. Jestli jsem to dobře pochopil, jenom ta otázka směřovat nemůže. Tak nevím, asi si nikdo našel, protože my otázka jsme odjížděli hned na mistrovství světa do Francie. A když jsme se vrátili zpátky, tak náčelník Moštní Dukli Pedál odjel v Moskvě, když jsme pozvali do Moskvy na kobereček, co jsme si vůbec povolili dát proti ruskům protest. No a tím, jak tam potom to našeho svazanu odjeli ty funkcionáři, takže i v těch kluce to je, dnes jsme se zvedení, takže kdyby bylo ještě na kafe, tak jsem se si tam byl. Takže nikdo se do toho už potom spíš se bálí. Pan Benč, mohli byste vyjmenovat zranění, která jste v závodech utrpěli, aspoň některé ty moc nepříjemné? Miroslave. Já mám normálnou klíční kost, pak mám na pravé noze 13 šroubů, no a jinak zranění takové to bylo běžný, že jsme třeba ve Finsku jsem měl tak zranění kolenou, že jsem musel jet, protože jsme nedostali startovní, no, že ono to potom přestalo v té jízdě bolet, no ale hoši to bylo po závodě. Když jsme to nejeli, tak jsme nedostali startovní a myslím, že jsme se tam ani nemohli. No. Tak já tam ten nejhorší den, když jsem měl holení kost, teda ženovou fyzika, no. Pár otců mozku, vrácený palce, takový běžný. Já jsem to právě měl trošku víc rozprávání týčí toho současnou skupinu hodinu bez vědomí Itálii. Sedím v srdci na těch Anglii, tam jsem ležel měsíc. A pak mě začalo vypadávat tyto ranění jako druhý. Pak otožení vlastně v koleně, no a když mi operamen vypadlo po 14, tak jsem to přestal počítat, že na to jsem šel do průvodní. Teď bych chtěl poprosit vás, Zdeňku, vítám asi taky do otázek, jestli byste na to jedno odpověděl. Vinco Lacko, Míro Povezná, Agota Šeštica, pohodlová to naháňali novináři. To bylo zajímavé tam, protože já jsem měl obrovský náskok, ale do posledního kola už to nešlo skoro dojet, protože to na mě přišlo. Ale to bylo hrozné. To nemůžete přidat plyn, nemůžete skočit, tak, že jsem jel. Jo. A teď jsem tam viděl tu kutku na to, tak jsem měl plným plynem a když mě odmávli, letěl jsem do toho, to nic, jsem to všechno udělal. No jenom, že se našel dobrák, Petr Baláš, silniční závodník, kamarád, no a vzal očko, jak nosil ti televizáci a já otevřu ty vrátka a on došlo do etéru, pěkně mě tam filmoval. Otázka pro všechny od Ondřeje Kráčaníka. Váš nejveselější zážitek ze závodu? Miroslav. Nejveselější zážitek? Ne? Tak nejveselější zážitek, no, radost byla,
zvítězství, že jo, kdykoliv bylo zvítězství, tak člověk měl radost, byl spokojený, že jo, horší bylo, když jsme jel někde vzadu, nebo se nebo nedojel, tak to bylo horší, no. No, tak to je všude stejný, určitě jako umějí. A určitě vítězství, takže vítězství byla tak dobrá. Myslel jsem zákulisí. Zákulisí. To tady říkat ani nemůže. Tady evidentně mělo zaznít ženský hlas a podobně, jak tak poslouchám, ale na to třeba to jde večer. Nicméně další otázka pro Mirka. Mirku, pan Petr Kolaja ti pokládá otázku. Vítězné Holice, cítil jste od rána, že to vyjde? No to jsem necítil, věděl jsem teda, že jako časy tam byly dobrý, ale že vyhrají, tak to, tam se to nedalo předpokládat, protože tam byla taková konkurence v místě světa, tady to, že Jari mě tam honí taky pěkně. No, to jako předpokládat se to nedá. Až dovedete do cíle, tak tomu můžete věřit. Já bych ještě poprosil pro pana Faltu, tam to má hodně. Já tady mám skutečně hodně otázek, třeba od pana Luboše Franka z Boršic. Jarno, proč to nevyšlo v roce 1975 tak, jak všichni očekávali? Zetku, nechaj tam. No tak tam to byla trošku chvíma, protože... Zetku, nechaj. Tam jako bylo nakročeno, jistotně ta motorka furt ještě byla měla jako navrch, Japonci tam jsme ještě dávali Japoncům, ale vece mistrovství světa všechno a po třech závodech, prostě nějaký vymocnění, prostě sraždilo z krve, takže jsem musel na operaci se slezinou a co je vůbec. Pavel Kis nebo Kus, zkoušeli jste někdy jiné moto nebo jiné disciplíny, silnice, druhá dráha? No, já jsem zkoušel rally, jeli jsme, mě Mila Werner jako předmluvil, abych jel rally, tak jsem jel, myslím, dva závody. Jeden závod jsem měl v Jablonci nad Nisou a tam to skončilo, protože Poláci se vsadili, byli v hospodě, to je na přehradě, a oni rozkopali led. A to se udělali dva ledy, a já jsem přijetl do toho vidlu, tak se ten led utrhl, no a mě to roztrhalo nohy. No a Sandu Dykovi, jo, u mého kamaráda, jsem musel za Milo Wernerovi, sami mu to domluvil, no a Standa byl moc dobrý, no a dneska měl takový pád, nezaviněný jiným, no a dneska je na vozečku a tak ho naštěl do a dneska jsem tam byl. Tak já to nikdy neskoušel bez na soutěži motorce, to jsem teda jel, ale jiné jsem neskoušel v závodě na nebo. Já bych nevím, že to byl sůl, ale nic jiného jsem nesloučil. Byla by prosím. Tak, pojďme se dál věnovat otázkám další pro Jardu Faltu. Jestli jsem to přečetl dobře, je to od pana Zavadila z Hrubé Vrbky. Jak vypadala situace v depu po sražení Falty Popenkem? Co dělali mechanici a co diváci? Diváci taky po nich vykal všechno, co měli, jenže další zatáčce na mě čekal další, že? No a když je mechanici, který teda dostali zrychlili taky na řízák, a když je teda nahnuli do depa, tak oni depe projeli a vzadu si vyjeli, zase na mě čekali zase další kolo. No taky kluci teda mechanici, co tohle, co jim udělali, těm utrhali pačky, no. Aby prostě dál moc nemohli je dál, ale tam to bylo všechno na vyjazd, to na kluci nemuseli už potom vidět. Teď bych poprosil vás, pane Antonine. Petr Kolaja, Květa. Opravdu pro vás
nebyly nachystané motocykly ČZ na mistrovství světa, proč to je? Nebyly. Jednoduchá otázka, ale když jsme tam byli ve čtvrtý kontrolní závod, tak byli jsme rok starý fabrický kulitry, který byly tak přesmotorovaný, takových koní, je to bylo pozantem, a s tím se to prostě nedalo věc. No, tak na základě toho jsme mechanikovan usoudili, že si děláme dvě pade šasí a to dáme 3-8 motor. Akorát tam byl problém, že výfuk, který byl vedený bokem, a my jsme to potřebovali předělat do prostředka. A tím se ten výkup toho motoru tak snížil, že po závodě to dali na stolici ve Strakonicích, nevěřili tomu a tomu. Ta 3.8 dělá 35 koní. Tak s tím se dělal na té hrobě 125 a s tím se dělal na 125 koukoma. Akorát, že ten výkup tam byl ze spoda a museli jsme teda využívat se třeba šlostují. A nějak motorky dostali do Francie, ale si tam mají nepěníte. Máme tam ještě otázku pro pana Faltu, protože to máme. Všechny otázky máme zodpovězené. Já dám mikrofon do publika. Chce se někdo zeptat ještě? Chce někdo mikrofon? Zvedněte ruku. Já na zejdu. Nikdo. Na zejdu. Jo? Dobrý den, já bych se musel zeptat, jak je to s těma motorama. Poutakty, když ty motorky používali, jaký to teď? Používali si čtyřtakty, nebo jsou nějaký speciální úpravy těch poutaktů, jako třeba ty šopátkový rozvod a další věci, aby se zvýšil výkon. Je to něco, už to chcete říct. Můžu to dát? Já se to vám s tím senátorem po té katerány. Poutakty se jenom 125, že jo? Vypadají taky, ale vypadají 125 se štětkama, 250, a 250 poutak jde s půlitrama. Ale jinak to bylo by fabrik prostě, strany zelený, že ten štětek má takový do podpory voleje, jako ten voutek ty emisí. Proto se začaly ty štětkách dělat jinak. Výkonově ten voutek byl lepší, odpružnější a dá se překročit, když ten tak zůstane, když se má omezovači a nejde to prostě. Musí se pokřát, je to stačí. Pane Falta, já vás tady všechny zdravím. Já jsem dal pozdělený ještě o chvilku. Na hodinu, takže mě to promiňte. Jak vám bylo, nevím, jestli ten dotaz na vás padl, jak vám bylo, když jste byl nemocný, když jste měl nejlepší formu za reprezentantů? Měl jste mi něco skrví. No? Nebylo rozumět. Že když byl nejlepší letek, když byl nejlepší motokrosač, v Československu a skoro mistr světa, jako to víme, že byl mistr světa, ale bohužel byl protest daný, jo, a pak se to znovu vrátilo v revoluci, ale v demokracii. Ale to se chci zeptat, vy jste byl nejlepším jezdcem a měl jste nějakou nemoc, něco s krví. Aha, tak pardon, já se omlouvám. Tak ještě poslední dotaz. A jak je možné, že vy jste byl vždycky první, třeba Jirka Churavý, nebo Bavorovský, nebo Míra Hám, prostě ty jména, všechny byly, ale vy jste o ten krůček vždycky byl lepší. Bylo to dané od Boha, nebo jste ustranoval? Jenom někdy. Ale to vidíme. Já ještě tady povím za všechny horňáky, protože my jsme jezdívali autobusem toho víc. My jsme tak fandili všem vám a my jsme měli takový transparent, jenom že bohužel kamarádovi Martinovi Hanáčkovi to rostl sami už vyšší na hůli. A bylo tam napsané Falta, Churavý, Bavorovský, Jezec stroje proslaví. Já jsem to teda přehodil, vždycky bylo Falta, ano, prostě všechno a že Churavý, stroje Jezec proslaví. Takže my jsme vás sledovali i za mládí. A poslední dotaz,
že vás nevídá moc na letošních závodech nebo minulé, tak jezdíte veterány? Já? Jo. Ne. Já už naposledy jsem měl v věci veteránský závod v Vyslá. 2004, ano. No a pak jsem si ten Krk v Obraze po 8 lety a ty lidi jsem měl ten. Tak děkuju a ještě na pana Babrovského dotaz. Já jezdím po závodech s naším životoprosažením s Markem Sukupem, který pochází tady z Velké nad Horičkou. Loni byl mistr České republiky mezinárodní, před loni obvodní to nedojelo, dojelo, takže byl více mistr a před loni byl taky mistr České republiky. A já znám spoustu veteránů, znám teda hlavně Romana Hendricha ze Zlína a znám pan Babrovský vašeho syna. Takže jezdí k tomu fandit nebo jenom tak v televizi se záznamem? Koukáte synovi? Ano. No, to já jsem na celou všechny stránky a všechny závody s ním. Já si nechám. Tak děkuju. No, já bych se chtěl tak jenom zeptat, když nejsem tak tisíce patátové, co vám dala Dukla Praha? Vzpomínáte na Dukla Prahu v dobré nebo ve zlé? Každý, tak já začnu. Já si začínám s tobou, ty jde ty mám prostor. Já tady, myslím, jestli začínali jste původně v Benešovské Dukle, nebo už přímo v Pražské Dukle? Ne, přímo v Pražské Dukle. Přímo v Pražské? Já jsem hrál kvalifikaci před tím jako na jedničku a dostal jsem se do Dukly prakticky bez protekce, vyvěděl jsem si to mistrák už 24. první rok, druhý rok na hodně, 14. třetí rok, druhý Gardou. Pro mě, i pro mě to syna teda bylo životní krém, co dostat na vodu do Dukly kvůli tomu, že tam je nejlepší podmínky a zlatý lidi. Zlatý lidi, máte pravdu. Moc krát vám děkuju. Ještě tam, já vás taky zdravím a já bych se chtěl zeptat na váš názor, myslíte, že by nějaké podobné skupení, jako byla Dukla, pomohla k tomu, aby ten náš český motocross trošičku v tom mistrovství světa začal fungovat líp? Nějaký, řeknu, nějaký soukromý tým na hodně podobné bázi, kde by bylo těm, kde by jednak jezdci určitě trénovali spolu? Myslíte, že by toto pomohlo? Já se ještě jednou pustím, maminko. Jestli jste tady byl, když se bavil o tom velký Perec. Byl, jo. No, tak ten člověk tam byl 40 let a ten motorov pozbyl prostě. Tam chodili do dotace, říká, že peníze nejsou, ale tam chodil na sezonu 5 milionů a dělali si z toho různý akce a ty kluci, ty nejmenší, co by to měli dostat, tak když si platili plavání a platili si tělocvičnu a vozili si sebou svačiny. A ty vůbec tam mohli být na tom soustředění. Ty peníze prostě nebyly na pravý místě. A to měla být nástupní středisko jako vrcholový sport, tady Dukly. Měla to, Dukl platila taky armáda, že jo, Plata platila taky armáda, takže si myslím, že pár lidí to tam bylo. No a teď to a ty Jankovský klub, který potom ho zbaví a uvědomí, že tomu všechen volný čas, tak si udělal takovou malou školu a kluci u něj bydlej a stará se o mě, trénuje s nima, chodí tam po škole, prakticky bydlej tam a to je takový malá důle, jako posilovnu mají baráku, všechno teda. Takže to spíš ukáže čas? No, záleží, no, my se tu udělali ještě další, protože já si myslím, že na to nemůže stačit ty finance, protože jestliže nebudou vrcholový střediska a ty Dukly, tak absolutně, no, na to ty peníze nejsou. A ti kluci musí ho poslouchat, protože ti kluci nechcou trénovat.
To je špatně, my jezdíme po závodech, my se na to díváme. To je ten výkon, když jsme vlastně ty Italové a to, my jsme to trénovali v Itálii, všude. A to bylo úplně o něčem jiným. A je tam nějaký systém a musí se tam trošku, a jsme byli pořádní grázi, a musí se tam taky poslouchat, to je to. A jezdit 5 minut na trati, to je špatně. My jsme jezdili 40 minut plus 2 kola, oni dnes jedou republiku 30 minut a v polovině toho závodu už jsou hotovi. Nemají fyzičku, nemají nic, mají motocykly takové, které pérují, mají motocykly jak mistři světa, ale nejedou, nejedou. Jestliže toto se nespraví, tak to nebude nic. Já bych se chtěl vnitřit do této debaty a celkem zbytkem souhlasím v tomto směru, že bych chtěl odpovědat někomu, protože mám motoservis a dělám do závodu a mám dva kluky jsem k tomu dostat, tak víc je ta, že ke mně chodí lidi, kteří mají ty malé děcka a co jim mám koupit, co jim mám zařídit, co potřebuji do vybavení. Já říkám, hele, ty ho napadíš, ty mu koupíš KTM-ku 70, 50, 80, 100, a to je to do 15 let, a co dál? A dál není nic, dál se to píská v této republice. Ale ty, to jsem se jel tak myslel do té debaty. Já bych se chtěl zeptat, dneska přijde mladý kluk a řekl, jak mám, já mám u Suzuki Kawasaki nejedu. Jo? Tenkrát za Brity zetky tak dobré, a nebo byla ta konkurence za to Majko, bylo tam, já nevím, co tam byly za motocykly, další, že? Husqvarna a podobně. Byly ty zetky opravdu tak dobré, a nebo to bylo ve vás, no. Takových zalitých Čechů, Ozenků, který se za to zalit a kteří a kdyby neví, co bylo, tak to tam dáme. No jak říkáte, bylo, když si to spočítám, tak bylo minimálně o 6-7 značek víc. Jo? Ale ta zetka byla dobrá, jenomže opravdu ti kluci nechcou trénovat. Já jezdím, my jsme jezdili celou zimu, na Štědrý den jsem začal závodit na celé trati, jestli znáte Moravskou Třebovou, jedna z nejtěžších tratí. Sníh, nesníh. Dneska oni pojedou do Haly radši, ale v loni třeba mohli trénovat celý rok a i celou zimu na suchu, protože v té hale, když trénují, tak potom na přírodní trati musí ho třikrát přidat, protože to je pomalu. A podívejte se na ty mladé kluky, je tady vina taky v rodiči, protože já kdybych udělal tátovi tady toto, co dělají, a je pozoruju ty malé kluky, on si tu motorku ani neočistí, ani boty, on když nemá tričko tady s nápisem, jo, a v oblečení, tak mu nebude závodit, nebo praští s motorkou. To abych dostal takovou facku, že bych tam spadl do potoka u nás. Víte, je to věcka. Tomu určitě věříme a přece se víme dobře, že ti naši soutěžáci, jak se vzpomínali Fortíka, Mrázka, tady ty věci, že ty javy vyhrávali hlavně, my nebyli třeba ani tak výkonné, ale byli skvělé, ale hlavně, ty chlapi si ty motocykly dokázali opravit, což jiný jiný neměl. Naši závodníci jsou dobře mechanici. A v tom byl kus úspěchu. A co tady já říkal? My jsme si motorový tréninkový dělali, tuhle sami museli dělat. Tam Karelo jsou jeden zahrádku, že jo, dělali jenom závodní motorky a tréninkový jsme si dělali všechno sami. A tyto kluci, on neumí vyměnit pistan, on to dává tam faltusovi zpravovat, nebo tady o to, co jsou ty opraváři, holici za to, no ježišmarja, kde to jsme? Protože mají asi dost sponzorů a všechno, no tak takhle to vypadá, tak jsme s tím sportem dopadli. Ano, když to veznete za těch našich mladších let, když se to vezme, tak na motocyklu, když jsme jezdil soutěže, tak se jezdil na motocyklu na soutěž 100 km až 150 km. Tam, pak se odjel 150 km na soutěži a 100 km do soutěže se odjel zpátky na motocyklu zpátky. To bylo třeba 400 km během jednoho a půl dňa.
čikaj, pokud to má auto, přívěsný vozík, tak jak říkáte, trička, namalovaný, tak to není ono. Přívěsný vozík už nestačí, to musí mít kamion pořádný. Musí mít kamion. A když se dělá třeba generátor motoru po 10 hodinách se dojel a ráno, do rána se udělal motocykl, aby se udělal třeba převodovka, ono to fungovalo. Ne, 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 to je špatný. Děkuji. Já bych chtěl zareagovat na Mirka trošku tím mladým. Ze sebe mezi potřebný káky taky a přesto do sebe čám pachák, prášil se a to. Bylo vás tam asi 16 nebo kolik. Přijdu brán. My jsme se schovali do dodávky, dostali jsme tam dva. Oni nejezdili kvůli tomu, že ne. Bylo sníčko, že bylo pařák. Oni nejezdili ani po tom, kde to paše. Takže jsme tam dostali dva na té trati. A to se ještě za 550 km se zaplatí za to, že se tam může stát. A je to jedno prostě, prší, ne, je pařák, ne, takže v těch lidech to je. Já bych ještě něco řekl, jenom tady toto, protože tito kluci, co to už jsem ten nakopsal, že se prášilo v Přerově, v Nové Lonce bylo vláto, v Přemošnici Mala, nejeli. Ale tyto kluci, ty nechcou jezdit tady, aby se nezašpinili snad. To je něco hroznýho, když se na ně díváte, jak oni to praktikují. To, já myslím, že jestliže se to nevymene jak pořádně dolů, nepřitáhne se to trošku, tak nemůžeme mít jezdce tady v Česku. Vraždí chci zkoumit, že tohle to byla taková Praha. A teď si děl si tady prohlubit, co dáme za tohle. Tohle všechno to znamená to Francouzi. Je to tak. A dodnes, kde jsou dneska Francouzi, kde jsou dneska Italové? Kde dělá to jsou mizí světa? Takže myslím, že tohle, jak se nevrátí zpátky, tak si myslím, že to nebude nebrat. A tady, když má nějaký sponzor velký, si udělá ty, je to nechce ani ty kusy, aby jezdili venku. On potřebuje já tady, je nezajímá, aby tam nebude rád, kde si jdu. Vy myslíte, že ten Buxa to dělá pro sport? No, o tom jsme mluvili přece. To je, jestli se podívat do Itálie, ty tělocvičny, co jsou tam, jak jsme tam byli trénovat, tak tam ty fotky ještě Dukla všechno má. Ti spíši podle toho vzoru, co Helikar dělal a tady to všecko. No, bohužel. Máme tam ještě otázku? Pokud už... Já mám otázku, já mám. Proč nejde toho hoši? Jaro, Falta, Míra. Proč jdete Honda? Trénovat? Naše kluky malé. Jste nejlepší. Ne, co by nechtěli? Kdybych to vzali, ty to mají trenérské zkoušky. Máme trenérské zkoušky, takže já taky Janda, ale naši věku, já jsem třeba to mohl, a já můžu vědět, co mě mohl dělat obětovat na Pežovi a já i teď to obětoval, na to nemám. Ale máš. Tady vám to vysvětlí pan hejtík, protože to není tak jednoduchý totiž. To je totiž vysoká škola už na to, na trenéra dneska, na motocross, a to má málo lidí, a kteří to mají, tak je to špatný. Já mýho holma trošičku poopravit, protože oni ti lidi, kteří to mají, mají to špatný. Není to pravda, protože jediný člověk v republice, který to má, tak je Jirka Kuramý. No jo, ale protože... kdo má šefli, oba. Šefové si to teďka vydělávají, no. Dodělává si to další lidi. To, že Aleš Doležal, který tvrdí, že je trenér první výkonnostní třídy, tak on je pouze učitel tělocviku. On si udělal fakultu tělesné výchovy a sportu, ale nemá zaměření takové, jaký musí mít. Skutečně na to musí být vysoká škola, musí být zakončená magisterským nějakým diplomem a není to až tak jednoduchý, ale já vám řeknu pohled mladé generace, jak oni se dívají, třeba já když předávám ceny malým klukům, mám tam Mílu, Jardu, Tondu, tak vždycky jim říkám, kluci, víte, kdo vám dává ceny? Nevíme, já říkám, tak to je
ten a ten člověk a dokázal to a to, říkám, a řekněte tátovi, že tím měl začít. Nejdřív vám měl říct, kdo jsou tyhle tí kluci a pak vás posadit na motorku. Takhle jste měli obráceně, a ne posadit na motorku, jeď. Ten kluk neví co, proč má jet, nic. A já říkám, tak tohle to je pan Halm, a zezadu slyším, prosím tě, co to tady maléš, ten jezdil ještě v době, kdy se jezdilo čepicí otočenou kšiltem dozadu. Já říkám, jo, máte pravdu, ale ten pan Halm je dvojnásobnej vicemistr světa, trojnásobnej druhý vicemistr světa, skončil v jednotlivcích 5., 6., 7. a to v době, kdy jezdil Gaston Raje, Joel Robert, Harry Evers, Jim Pomeroy, prostě veličiny, který do dneska. Dneska, když přijdete do Ameriky, do Anglie, do Francie a řeknete Falta, Baborovský Hal, všichni sedějí na zadku a všichni se křižují, jak muslimové před Allahem. Přijdete v České republice, bohužel, ty kloučkové nevědí, kdo to byli, co dokázali. Tam je největší chyba, metodika, výchova. A třeba ten pan Strach, který trénoval 40 let v Jíně, tak já jsem kvůli němu odešel z výkonného výboru zřízení českého motokrosu, protože jsem měl neustálý rozpor. Já mu říkám, jaká je metodika vůbec trénování. Oni mu tam posílali audity. To nemá cenu, nemá smysl posílat mu tam berňák, když on má všechno finančně v pořádku. Pokud by mu tam poslali sportovní audit a zjistili, že on čerpá 6 milionů ročně, co za ně dokázal, co za ně vykázal, nula. Nula od nuly pojde, v tom je problém. Tady není koncepce, tady není metodika. A to, co jsme měli nejlepší, já už to tady budu jenom papouškovat. Do dneška, jak říká Míla, v Itálii přijdete, tam mají do dneška skřínky a lavičky postříkaný logem Dukla. Tam to do dneška funguje, ten systém převzali, oni je to tam jezdili učit. Tady to nefunguje a mít to nemůže, takže bohužel, a jestli to... Je to tak, jak tady Míla podotýká v Americe muzeum těchto kluků, a když si rozkliknete americké stránky World Bikes, tak tam o Jardovi Faltovi se dočtete, možná ani on sám o sobě neví tolik věcí, a tady si těhle těch hvězd, že je musíme motokrosařů představovat, bohužel. Já jsem jenom tak, když pana Stracha, tak ten pán Strach přece zkoušel motokros jezdit, ne? No jezdil motokros, Pan Strach jezdil motokros, pak jezdil i jeho syn, ale tam stačilo k tomu, aby on byl trenérem jeho nomenklaturní zařazení. On byl členem strany, on byl členem STB, to byla jeho jediná kvalifikace a proto jsme tam, kde jsme. On nerozuměl té své práci. Nechci tvrdit, že byl dobrý motokrosař nebo špatný, byl průměrný motokrosař. Ale na to, aby byl státní trenér, je potřeba něco víc. Proto jsem to vzpomněl, že ten motokros jezdil a že dnesky byl dobrý nebo špatný, nebudeme hodnotit. Ano. Ale patrně byl úplně nejlepší. Byl lepší logista než motokrosař. No a to je právě ten, který měl tu radiovku s tím kšeltem. No, tak a spousta lidí třeba chodí do kšeltem. Přesně tak, to byl ani tak logista, to byl kardinál Richelieu českého motokrosu, protože on skutečně byl schovaný v pozadí, tahal zadrátky na nejvyšších místech autoklubu, dokázal ovlivňovat dění a proto bohužel to dneska musíme, respektive ne, musíme řešit, ono už se to řešit nedá, protože není vůle, není snaha, není chuť vůbec něco dělat. Není, bohužel. Zapleskáme, já už mi ukončím dotaz, co se říká. Prosím, vrátím mikrofon. A ještě bych vám chtěl vás seznámit tady s vaším kameramanem Antonínem Vrbu z Velké. To je takové naše horňácký Hollywood. Patr. A Antonín Vrba, vy ještě než přijedete domů, tak tato beseda už bude na YouTube a já si tu adresu nepamatuju, nám ho řekne. Tonda Vrba, teda www.youtube.com, Tonda Vrba. A můžu to tam prosím vás dát, musím se zeptat, tady narážáte na komunisty a na bývalý režim, teda paru na bývalý režim, takže můžu to tam dát? To můžete, klidně, já jsem byl honěnej kurvou. Děkuju. A nyní vylosujeme z otázek Jaroslavem Vrba. Vylosujeme z otázek.
Ta příroda, to není jen tak náhodou. A ta příroda tu není sama sebou, já bych ji obrátil opatrně, je podepsaná, nemělo by se to smazat. Tak. Jo, všechno. A necháme hlasovat vás, Miroslave. Vás, Jaroslave, Antoníne. Tak, a každý si přečte toho, koho hlasoval. A každý, kdo bude vylosovaný, přijde sem na podium, dostane dáreček od toho jezdce, který ho vylosoval. A je tu jízdička, která může jít na látku, takže kdo chce, může získat i podpis na tričko. Takže, Mirku. Petr Kolaja. Petr Kolaja ze Strání. Mirku. Hoši, na mě se otáčejte. Hoši, na mě na to otáčejte. No, to je ono. Pardon. Dobré, děkuji. A nyní poprosím vás, Dmitrijak. Miroslav Dmitrijak. Miroslav Dmitrijak. A vás tam teď jen poprosím. Pan Bělič Tíhov. Pan Bělič Tíhov. Prostáhni to a stopni. Skreslenou fotografii. Ten si to sobě si to daj, tak. První, no. Takhle, no. No, je na fotku. Ještě vydrž. Děkujeme. A nyní bych předal slovo panu Somrovskému ze Slovenska, aby si sem, protože je to československý motocross, pardon, já to začínám, protože je to československý motocross, tak bych chtěl, aby se přivedl na jezdce slovenské, které jsme viděli jezdit v době, kdy závodili tyto tři veteráni. A dál bych chtěl předat slovo panu Hedinkovi, který přivede sem jezdce české. Takže. Dobrý večer. Milí sportoví priatelia, tento krásny motokrosový večer v tomto kultúrnome Blatnička je skutočne nezabudnutelný počas blížiacej sa sezóny 2015. Touto cestou by som chcel skutočne veľmi poďakovať nadácie
generácie 70. let československého motokrosu, najmä jeho šéfovi, pánovi Jirkovi Hejtíkovi, v ktorom sme túto myšlienku rozoberali už na majstrovstvách sveta veteránov v Reči 2012, že bolo by dobre oživiť túto krásnu tradíciu, pretože títo chlapci, ktorí sú tu pred vašimi zrakmi, urobili pre československý motokros skutočne veľmi veľa. Keď spomeniem Tonka Babarovského, ktorý je, má veľmi blízku spolupatričnosť so Slovenskom, pretože v Šenkviciach na tom prvom majstrovstve sveta MX3 roku 2010 dostal najvyššie obecné vyznamenanie spolu s pánom Helikárom, in memoriam. Ďalej, pán Jaroslav Falta má taktiež veľmi blízky vzťah Slovensku, pretože jeho krásna manželka pochádza z Oravy. Takže to je ďalší. A Mirko Hám, náš veľmi osobný priateľ, ktorý nechýba ani na jednom podujatí na Slovensku, zvlášť Žinkviciach, kde má skutočne veľmi oddaných srdcových priateľov. Takže veľmi rád sa stretávame na podujatiach počas sezóny, ktoré režimujem na i tu za riekou Moravou, teda na v Čechách a tak ďalej. Takže skutočne týchto chlapcov vždy spomínam superlatívom a snažím sa pripomínať tým mladým, ktorí samozrejme o týchto chlapcov, ako to spomínal Jirko, im nevedia, ktorý z týchto jazdcov dosiahoval tie úspechy na svetových či európskych kolbišťach. Takže skutočne toľko by som chcel na túto adresu povedať. A ďalej by som chcel na toto pódium, keďže som tu zo Slovenska a máme veľmi blízky vzťah našim priateľom za riekou Moravou, pozvať na pódium nášho 16-osobného majstra Slovenskej republiky Karola Lacku, ktorý skutočne s týmto chlapcami jazdil. Karol, nech sa páči. Toto, milí chlapci, priatelia, je šampión, ktorý skutočne v 70. rokov preslávil spolu s týmito chlapcami československý motokros. Jazdil v drese Tukle Praha, kde skutočne urobil krásne výsledky a títo chlapci sú na veľmi hrdí a sú stále osobnými priateľmi na stretnutiach, kde sa samozrejme vždy stretávajú a vždy sú tie myšlienky a tie spomienky nezapomnutelné, veľmi krásne. Takže to je naša slovenská legenda. Mali ešte prísť, som čakal, že prídu i Štefán Bučenec, ktorý je rodákom z Nijavy, ďalší to reprezentant, i Viktor Pagáček, ale žiaľ to počasie asi nepríjemnilo tú cestu, takže tí tu ešte mali byť, o ktorých sme hovorili, takže to by som samozrejme chcel v tomto mojom príhovor taktiež výrazný, ale Karol Lacko, to je naša slovenská legenda, na ktorého som hrdý, pretože v 70. rokoch tej náročnej konkurencie dokázal skutočne sa popasovať a bojovať o najvyššie priečky v tom federálnom majstrovstve Československej republiky. Milí športoví priatelia, keďže mám toto slovo a nemôžem samozrejme zabudnúť na tých funkcionárov a ľudí, ktorí tento večer skutočne vo voľných chvíľach pripravovali s plnou zodpovednosťou, preto všetkým by som chcel vysloviť veľké poďakovanie najmä prvej žene tejto krásnej malebnej obce Moravy, pani Hruškovej, ktorú by som chcel taktiež pozvať na toto pódium a samozrejme hlavnému organizátorovi pánovi Hučíkovi, ktorí skutočne urobili kus práce pre prípravu pre tento krásny večer, ktorý by som chcel samozrejme odovzdať také spomienkové dary, takže poprosil by som pani starostku Hruškovú, ktorú pokiaľ je tu prítom, aby som by ju medzi vami chcel prímiť a pozdraviť. Kamile, ty jsi nejen dobrý moderátor, ale koukám, pozor na tebe. To je jižně skrytej talent, to je nebezpečný pak, parťák, ten to bere ze všech stran. Kamile, dámy a pánové, zatím Kamil předá svoje dary, tak Kamile, pardon, je to tvoje. Takže ještě, když jsme teď vrátili na koľko, pravá žena tejto malebnej obci sa v týchto minulých dňoch dožila krásneho životného jubilea. Ja by som jej chcel pred vami všetkými zaželať hlavne pevné zdravie
aby tuto obec skutočne neustále zviditeľňovala a skrášľovala, samozrejme za pomoci ostatných občanov. A zvlášť týmto večerom sa obec Blatnička dostáva do výrazného povedomia, jak na Slovensku, tak i tu na Morave. Verím tomu, že pani starostka a samozrejme i pán Hučík, vám želáme pevné zdravie. Pani starostka, všetko najlepšie za spoluprácu a pomoc, ktorú ste urobili tento večer. Takže to je takýto milý darček a taktiež i hlavnému organizátorovi, pánovi Hučíkovi, ktorý je taktiež jedným zo zaslúžilých takýchto funkcionárov dnešného večera. Všetko najlepšie, pevné zdravie, nech sa páči spomienku na našich priateľov zo Slovenska, aby ste mali spomienku. Ja vám moc ďakujem, ako nám vidím, že ste si omlené zemlí všetkých preferencí. A veľa nosí řídí do lesa. Do Vinařského kraje, ale tam je určitě nějaký kvalitativní rozdíl. Slovensko, tady, takže kdo je lepší ve Víně? Motocrossu jsou to jasně Češi. Podívej se na to, tam byli. Morava. Když jsem povedal, že moravský region je známý jak kvalitný výkon, vínkom. Českí reprezentanti jsou velmi, velmi zvýrazněni na těchto medinových kolbištiach. No a samozřejmě my Slováci jim snažíme v tomto pomoct, ale samozřejmě nezaostáváme nějakou bokom. Jsme vždy tou současťou těch sportových poliatí, kde znášáme tu konkurenciu na těchto medinových kolbištiach. To byla samozřejmě jenom taková malinkatá čas na odlehčení. Já využiju, že tady máme Karola Laska. Karolko, jak je to na Slovensku teďka? Přeci jenom Tomáš Bučenec, Míra Kučírek, něco se tam rýsuje, tam ty mladí kluci, Šikyňa a další a další. Na Slovensku už se blízká na lepší časy v motocrossu. No, tak to bych povídal, že jsou ty chlapci, těž, jak už vzpomínali další, teda vaši jazdci, len není to tam vedené na správnej cestě ty chlapci. Jak hovorili, motorky, všechno by bylo. Ale celý ten výkon, už sa to tam nedá dotiahnuť do nejakého, teda... Bolo by to spôsobné. Takže, neviem, či sa to vyvinie, nebo ukazovali sa chlapci, už aj skončili, no ale teraz tí mladí tam nejaké začínajú, ale čo sa počul, už je teda ako špatný. Takže, nádej si myslím dohľadný dobe, žiadne. Tak to bola tá kukla, tady získala, že to bolo športu, naši dali dokopy a teda výkon. Takže děkuji Karolovskovi. A jak je vidět, tak prostě v tomhle tom držíme věrně po spolu, jdeme po stejný líni, vezeme se na stejný vlně. Je to špatný tam i tady, co se motocrossu týče, ale myslím si, nebo respektive doufám, uděláme s tím něco, zvedneme to někdy, myslíte si, že ano? No tak aspoň jedno optimistické vyhlášení, které tady dneska můžeme udělat. Ano, věříme v budoucnost českého, československého motocrossu, protože máme odkud čerpat. Podívejme se tady po mé pravici. Zemana, ano. Miloš Zeman, náš prezident, se stará o publicitu naší republiky trošku z jiného soudku, ale patří k nám, je to prezident, vidíš. Míla tady vzpomenul Martina Žeravu, který se stal mistrem světa ve veteránech. Takovýhle kluky, kdybychom měli, ale je to ta ustupující generace. Petr Bartoš, Jirka Čeplák, Martin Žerava, Honza Zaremba, Katleček. To jsou kluci, kteří ještě něco dokázali, kteří věděli, proč bojují, za co bojují. Ale to jsou kluci, kteří už dávno přesáhli svůj zenit, už dávno jsou za tím výkonnostním maximem. A teď se mnozí z nich starají o naší motocrossovou budoucnost, s jakými úspěchy to bude, na to si počkejme. Jak se to podaří, uvidíme. Já bych si teďka dovolil, dámy a pánové, pozvat sem pro kousek slávy, abychom pořád tady nešplhali do motocrossových nebes. Toníka Šápka, Toníku, pojď mezi nás na chvíličku. Tak vám zvuzel. Jak se na ně ty díváte, motocross jezdili, jezdí. A budeme jezdit. A budou jezdit, tak říká Toník, a to je správný. Míra Jedeček, ten přišel.
foťáku a stal se z něj jeden z nejlepších chodících pomíníků. Milan Zitko, ten má tady svoji vizitku. Petr Antoš, Petře, ty ještě jezdíš pořád. A dcerka? Taky. To nikdo už řekl tady, co si o tom myslí, jezdil, jezdí a jezdit bude. No a pan Čambala tady na tom stejně, jak je na tom smotobrzu? Tady, to je on, to je kluz Horňácka. Kluz Horňácka. A to se myslím motobro s 91. roku holice družstva. Takže nedávno vlastně. A po 23 letech jsem se vrátil na motobro letos, v říjnu a to je se druhou. Loni. Takže chlapi. Loni. No tak, bolí tělo ještě teď? Hrozně. Užijte si teďka vaši kuličku slávy, protože vám patří ještě Kamilová něco. Takže my jsme přátelé, aby som doplnil moju túto slávnostnú reč. Ja bych ešte na pódiu chcel pozvať predsa, ktorí po veľmi náročnej ceste dorazili do tejto krásnej malebnej obce Bartnička, pánu Štefana Bučenca, je to rodá z Nijavy, organizátor, Štefan Bučenec, 19. majster Slovenskej republiky, ktorý ako prvý tej histórie, ako prvý sedlal zahraničný štýl Yamaha. Takže to je Štefan Bučenec, Štefo, vítaj. A takisto by som pozval na toto pódium i rodáka z Trenčína, Viktora Pagáčika, ktorý taktiež nechýbal v startovom poli týchto našich československých legend a bol účastníkom majstrovstiev republiky. Takže to je Viktor Pagáčik, ktorý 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 Vikt